Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Srimad Bhagavatam, zpěv 3. kapitola 33. sloka 13. Sa cha pitana yoktena yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita No to čís, prosím. Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa cha pitana yoktena Yoga deshena yoga yuk Tasmin ashrama apide Sarasvatya samahita Sa. Ona. Ča. A. A. Api. Také. Tanaya. Jejím synem. Uktena. Vyslovené. Yoga adeshena. Poučení o Józe. Yoga yuk. Provozovat bhakti yogu. Tasmin. V té. Ashrame. Poustevně. Apide. Květinová koruna. Sarasvatyaha. Řeky Sarasvatý. Samahita. Pohroužená v samádhi. Pohroužená v samádhi.
Devahuti začala ve svém ášramu provozovat bhakti jogu podle pokynů svého syna. Pohroužila se do samádhy v domě Kardamy Muniho, který byl tak nádherně ozdobený květinami, že byl považován za květinovou korunu řeky Sarasvatý. Význam. Devahuti neopustila svůj dům. Ženám se nikdy nedoporučuje odcházet z domova, neboť jsou závislé. Než se Devahuti vdala, byla v péči svého otce Svájambhuvi Manua, který ji pak věnoval jako milodar Kardamovi Munimu. V mládí žila Devahuti pod ochranou svého manžela a potom se jí narodil syn Kapila Muni. Když syn dospěl, Kardama odešel z domova a poté, co Kapila Muni splnil svou povinnost vůči své matce, opustil domov také. I ona mohla odejít, ale neodešla. Zůstala ve svém domě a začala provozovat bhakti jógu podle pokynů svého výjimečného syna Kapily Muniho. Její provozování bhakti jógy bylo tak působivé, že se celý dům podobal koruně z květů na řece Sarasvatý. Sáčápitana jógtena jógadešena jógajuk tasminnášrama ápíde sarasvatya samáhitá. Devahuti začala ve svém ášramu provozovat bhakti jógu podle pokynů svého syna. Pohroužila se do samádhy v domě Kardamy Muniho, který byl tak nádherně ozdobený květinami, že byl považován za květinovou korunu řeky Sarasvatý. Om gnana timirandhasya gnana jana shalakaya chakshuran militam yena tasmai shri gurave namaha. Mukam karoti vachalam pangum langayate girim yat kripatamaham vande shri gurum dinatarana. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Devahuti poté, co vyslechla učení od svého syna Kapily Muniho, tak velice intenzivně začala vykonávat oddanou službu. Samozřejmě nám je jasné, že Devahuti byla velkou čistou oddanou i předtím. Ale samozřejmě každý Vaishnava, ať už je čistý, nebo je to začátečník, tak poté, co vyslechne pokyny od duchovního učitele, tak ještě s větším nadšením slouží nejvyššímu pánu. Takže i když Devahuti jako taková byla čistá oddaná Kršny, jinak jak by se jí mohl Kršna narodit jako její syn ve své inkarnaci Kapily, to se nestává obyčejným bytostem, to se stává pouze oddaným nejvyššího pána. Takže Devahuti byla oddaná, ale poté, co vyslechla pokyny svého syna o oddané službě, tak byla ještě více nadšená vykonávat oddanou službu. Takže jakmile Kapila Muni odešel z domova do ústraní, přijal sanjás, tak Devahuti začala velice intenzivně následovat proces oddané služby podle pokynů, které dostala. Pohroužila se do samádhy v domě Kardamy Muniho, který byl tak nádherně ozdobený květinami, že byl považován za květinovou korunu řeky Sarasvatý. Šla Prabhupáda zde zmiňuje, že její provádění bhakti jógy bylo natolik působivé, že celý dům vypadal jako květinová koruna řeky Sarasvatý. Zjevně se ten ášram nacházel na břehu řeky Sarasvatý, což jsme četli v předchozích částech, kapitolách. A Devahuti tam zůstala. Zůstala doma. Zůstala doma jako žena, což se pro ženu sluší a patří. Šla Prabhupáda tady vysvětluje, že mohla odejít. Teoreticky mohla odejít. Její manžel odešel, její syn odešel. Proč by ona zůstávala doma? Co jí tam ještě drželo? Ale přesto ona zůstala doma, protože obecně pro ženu platí, že je závislá. A proto by neměla nezávislým způsobem cestovat, putovat a žít jako sanjasi. Vidíme, že Devahuti neměla stejnou motivaci nebo stejný nápad, jako mají někdy ženy v dnešní době. Tak já budu jako můj syn nebo můj otec nebo můj manžel a přijmu taky sanjas. Budu taky velký sanjasi. A budu cestovat od města k městu, od světa dílu ke světa dílu a budu kázat vědomí Kršny. To není služba, která je určena pro ženy, protože žena je přirozeně v postavení, kdyby měla být vždycky pod ochranou
někoho, kdo se o ní dokáže postarat. A proto necestuje nezávislým způsobem. Šla Prabhupáda v jedné diskuzi zmiňuje, naše ženy v našem hnutí, oni neřeknou, já chci taky jet do Japonska, já chci taky jet kázat, jako Šla Prabhupáda. Ne, to oni neřeknou. Oni pokorně slouží svému manželovi ve svých domovech a vychovávají děti a tímto se věnují svojí street harmě. Takže toto je aspekt, který v tomto verši vyzdvihuje Srimad Bhagavatam, že žena má určité své postavení a i když je popsáno, že se pohroužila do samády, to znamená, že byla velice pokročila. Protože argumentem může být, když je žena velice pokročila, proč by taky nemohla být sannyasi a cestovat od města k městu, od země k zemi a kázat vědomí Kršny, podobně jako to dělají sannyasini muži. Když je pokročila, když je velice čistá, možná je dokonce i pokročilejší než ti oddaní mužských tělech, což může být pravda. A Devahuti definitivně byla pokročilejší než mnoho velkých sannyasinů. Vidíme, že byla čistá oddaná Kršny, Kršna si ji narodil jako její syn, přímo od něj vyslechla pokyny o vykonávání oddané služby v mnoha a mnoha kapitolách, velice obsáhlé a obšírné pokyny, mohla se ptát otázky a byla velice očištěná a velice vznešená duše, přesto nezvolila tuto cestu, protože byla žena. To znamená, i na této úrovni, kdy ona v podstatě byla osvobozená a nemusela zvažovat, jestli je žena nebo muž, jestli je bráhmana nebo kšatria nebo vajšia, nemusela tyto tělesná označení vůbec zvažovat, přesto se zachovala podle určitých pravidel, která jsou stanovena pro védskou společnost. A tato pravidla jsou pro nás velice důležitá a není dobré se je snažit uměle potlačit a zavrhnout. Protože jinak riskujeme náš pokrok v duchovním životě. Vidíme, že i v naší tradici, Gaudia Vaishnavské tradici, tak naši áčárjové přijímali určité prvky Varnášrama Dharmy. Minimálně rozdíl mezi mužem a ženou je brán vždycky v úvahu. Proto vidíme, že třeba v Chaitanya Charitamritě se nepopisuje příliš, není moc popisů oddaných pána jako žen. Že se tam tolik o ženách nemluví, většinou se mluví o mužích. Zmiňuje se tam i o ženách, samozřejmě jak matka nebo manželka Advaity Prabhu vařila pro pána Chaitanyu a jak Chaitanya Mahaprabhu a matka pro něj vařila a pár dalších žen, které tam vystupují. Ale vesměs celý příběh je popisován z úrovně mužů. Vidíme Gaudiya Math za Bhaktisiddhanta Sarasvati byl čistě organizován pouze muži. Vůbec ženy neměly v těchto oblastech žádné místo, žádnou roli. Jejich role byla v domácnosti, kde sloužili svým manželům a asistovali jim takovým způsobem, aby oni se mohli soustředit na službu pro misi, která byla, kde mohli přijímat různé zodpovědnosti v tom organizačním charakteru a kazatelském charakteru, což ženy běžně nedělaly. Takže tady tento rozdíl mezi postavením muže a ženy, třeba že nejsme toto tělo a že jsme duchovní duše, přesto ho musíme brát v úvahu. Protože to vychází za prvé z toho, jak jednali naši áčárjové, kde i ti nejpokročilejší áčárjové, nebo ti, kteří, spíš bych to řekl, ti, kteří prokazovali symptomy toho, že se vzdali všech pravidel a regulací, kteří byli na nejvyšší úrovni oddané služby, jako byl Gorkishor Das Babaji, nebo Vamshi Das Babaji, nebo Jagannath Das Babaji, kteří přijali Babaji ášram, to znamená regulace a pravidla tam v podstatě už nehrály žádnou roli a dělali věci, které by se pro nás vůbec nedoporučovaly, přesto byli velice striktní, co se týče omezení sdružování se ženami. Třeba, že teoreticky by mohli porušit i toto pravidlo, tak toto pravidlo nikdo z áčáru neporušuje, ale nechává ho velice pevně ve svém životě. Takže ten princip varnášramy je samozřejmě světský. Varnášrama je uspůsobení nebo je systém na organizování věcí v rámci této materiální existence, společnosti v hmotném světě, aby mohla nějakým způsobem úspěšně fungovat. Bez toho nemůže společnost úspěšně fungovat, pokud tam není varnášrama. A když Chaitanya Mahaprabhu se zeptal Ramanandy Raya, aby mu řekl, co je nejvyšší dokonalost života, tak když odpověděl, že následovat principy varnášramy,
a tak postupně rozvinout danou službu, tak řekl, že to je jenom vnější, je to jenom vnější záležitost. Takže samozřejmě je to vnější, ale je to určitý, zároveň je to určitý krok, určitá podpůrná činnost nebo určitý podpůrný systém, který nám pomáhá lépe se ustanovit na úrovni oddané služby Kršnovi. A když se budeme snažit uměle tyto prvky Varnášramy Dharmy zavrhnout, tak nám hrozí to, že budeme kultivovat nebo spadneme do té pasti mentality sahadžijů. Že se zřekneme něčeho a budeme si uměle myslet, že už jsem dál, už jsem na vyšší úrovni. Já už tohleto nepotřebuju. Už jsem čistý oddaný, já už nepotřebuju Varnášrama Dharmu. To je mentalita sahadžijů. Mentalita sahadžijů znamená, že sahadžija, to je ten, který bere věci lacině. A už předčasně se považuje za velice pokročilého, třeba že pokročilý není, aniž by proto musel něco udělat. To je sahadžija mentalita, že chce něco zadarmo. Bez toho, aniž by si to musel zasloužit. A to je samozřejmě mentalita, která je velice zrádná na cestě duchovního života. Protože duchovní život vyžaduje velké množství úsilí. A když podlehneme tady té mentalitě sahadži, tak si začneme myslet, že to úsilí do toho zas tak moc vkládat nebudeme a začneme si namlouvat, že už jsme pokročilejší, než jsme a začneme napodobovat úrovně, které k nám nepatří, které nám nepřísluší. A díky tomu, jelikož nejsme na této úrovni, tak díky tomu vlastně poklesneme dolů. Stejně jako když se někdo bude snažit napodobovat někoho, nějakého vrcholového akrobata, ale přitom neumí udělat ani kotrmelec, tak je dost pravděpodobné, že se zraní. Nebo když se bude snažit napodobovat řidiče Formule 1 a řekne si, tak já už to umím, už jsem hrál na počítačích, že dost těch her celé své dětství, tak sedne do té formule, bude se snažit napodobovat toho řidiče a snažit se závodit, tak přirozeně to skončí katastrofou. Stejně tak, když my přeskočíme určité úrovně našeho duchovního života a nekvalifikujeme se pro ně přirozeným způsobem, tak to skončí katastrofou. Když zavrhneme pravidla oddané služby předčasně, sádhana bhakti, tak to jenom způsobí, že spadneme do máji. Protože jeden ze symptomů vlastně pokročilého oddaného je, že nemusí následovat pravidla sádhana bhakti, pravidla a regulace, protože už je při přímém kontaktu s nejvyšším pánem a tím pádem cokoliv on dělá, tak je přímo pro potěšení nejvyššího pána, pro potěšení Kršny. I když to z vnějšího pohledu může vypadat, že narušuje některá pravidla a že nenásleduje proces oddané služby správně, ale to na těchto vyšších úrovních není nutné. Ale pokud my nejsme na této úrovni, ale jsme sádhaka, tak my právě potřebujeme všechna tato pravidla a všechny tyto regulace, aby nás ochránila před tím, abychom poklesli do máji, abychom naše vědomí nekleslo zase dolů. Takže když přestaneme následovat tyto věci a začneme polevovat v některých věcech s tím, že už jsme velice pokročilí, ale nejsme ve skutečnosti, tak výsledek nebude větší láska ke Kršnovi, ale výsledek bude to, že nás znovu stáhne materiální mentalita a iluze hmotného světa do svých spárů. Takže tady v té mentalitě té sahadži, tak to může začínat, samozřejmě to může být na různých úrovních. Ale tradiční, nevím, jestli se tomu vůbec dá říct tradiční, sahadžiové, tak ten hlavní koncept je, že se snaží napodobovat velice pokročilé stavy oddanosti vůči nejvyššímu pánu. Jinými slovy, snaží se vyvolávat umělým způsobem příznaky extáze. Trénují, jak vyvolat, aby jim tekly oči, teda ne tekly oči, ale tekly slzy z očí, aby se jim třáslo tělo, aby se válely extází po zemi a tímto způsobem se snaží napodobovat pokročilé oddané, často s motivací, ne čistou, protože nejsou na této úrovni. Buď to je s motivací toho, že se už nemůžou dočkat toho, aby byli čistými oddanými a nechce si jim proto dělat to úsilí, které je k tomu potřeba, ale většinou je to s motivací toho, že tak sklidí obdiv. A následovníky získají, protože ostatní lidé si budou myslet, o, to je velice pokročilý oddaný. On tady pláče z lásky ke Kršnovi. On zaliká se mu hlas, když mluví o Kršnovi. A tak vlastně jenom předstírají svoji oddanost, aby tak mátli nevinnou veřejnost. A jednou za
času šli Prabhupády, tak někde v Americe přišel do chrámu člověk, který tam začal najednou v extázi se válet po zemi a oddaní se s tím nikdy nesetkali. Tak se ptali Prabhupády, jak s tím mají naložit, a Prabhupád řekl, kopněte ho. Když ho kopnete, tak pokud je ve skutečné extázi, tak mu to vůbec nebude vadit a bude nad tím povznesen a potom se může to ovlumit, zdát mu poklony a brát ho jako pokročilého svědce. Ale když mu to bude vadit, tak je jasné, že jenom předstírá. Protože většinou ti to lidé pouze předstírají a tímto způsobem vlastně svádí ostatní na cestí. A pak si jenom užívají. V Bengálsku byla běžná sampradája, kde si snažili napodobat kršnou rásalílu, kde tancovali s dívkami a potom občas z toho byl i nějaký neplánovaný potomek z toho tance. Takže to není systém, jak bychom my měli sloužit kršnovi, tím, že vlastně napodobujeme něco, co nám nepřísluší. Nebo v Bengálsku, nebo i ve Vrindávanu je běžná takzvané dávání siddha pranali, že nám duchovní mistr řekne naši svarupu, kterou máme v duchovním světě. Třeba, že je páv. To se stalo taky, zašle Prabhupády. Jednomu z jeho žáků se stalo, že potkal nějakého babáčího ve Vrindávanu a on mu řekl, jako ten váš Prabhupáda, on vám dává jako samozřejmě pěkné poznání, že vás takhle přivedla, to jsou jen základní věci, ale já vám můžu říct daleko víc, tu skutečnou esenci, tu skutečnou podstatu. Můžu ti říct, kdo jsi v duchovním světě, jaké je tvoje přirozené postavení v duchovním světě. A tomu oddanému řekl, že je páv. No a oddaní ho nachytali párkrát, jak prostě se snaží trénovat nějaký tanec a snaží se prostě, jako, který, prostě určitou sádhanu, kterou mu dal ten babáčí, aby jako se trénoval na ten duchovní svět, protože tam je páv, aby to v sobě probudil. Takže tohle to je hloupost. Tohle to na naší úrovni nepřichází v úvahu. Naše svarupa nám bude vyjevena automaticky nejvyšším pánem nebo duchovním učitelem, jakmile dosáhne patřičné realizace a úrovně ve vykonávání oddané služby. Že tito sahadžové potom přirozeně zanechávají pravidel a regulací oddané služby a proto třeba dokonce i kritizovali Bhaktisiddhantu Sarasvatýho za to, že diskutoval na Radhakundu, na nejdůvěrnějším místě v celém vesmíru, tak diskutoval Upanishady. Upanishady jsou pro čisté oddané považování, a to jsou to jenom suchá filozofie. Tam není ta rása, to nejsou zábavy o Kršnovi. Takže oddaní, kteří, znovu další jakoby léčka je, že chceme slyšet pouze o zábavách Kršny. A nejlépe ty nejdůvěrnější. Ty nejbližší zábavy s gopími, ty nejdůvěrnější zábavy, které Kršna provádí na milostné úrovni. Tak to nejsou zábavy, které by měly být běžně diskutovány mezi obyčejnými Vaishnavy. Někdy tyto zábavy taky diskutujeme, nebo spíše čteme o nich z autorizovaných textů, jako je Kršna knížka od Šrily Prabhupády. Ale není to standardní druh katha, který bychom jako oddaní provozovali, protože nejsme na této úrovni, že bychom mohli pouze vychutnávat zábavy. Protože pak hrozí to, že zaprvé nebude mít chuť pro ostatní části naslouchání, to znamená filozofie, pochopit, že nejsme toto tělo. A pokud tady tento základ není velice pevný, tak potom pochopíme špatně tyto zábavy Kršny a snažíme se sebe samého vkládat do role Kršny. A potom můžeme to, a nejenom sahadžové v Bengálsku, ale znovu i zašli Prabhupády, měli oddaní nápad, že budou napodobovat tyto věci, že budou diskutovat nejdůvěrnější zábavy, které byly popsány v Chaitanya Charitamritě, která tenkrát vyšla, a založili Gopi Bhava klub v Los Angeles. A tento Gopi Bhava klub byl založen na tom, že diskutovali důvěrné milostné zábavy mezi gopími a Kršnou. A dokonce tam i sehrávali nějaké ty zábavy jako v rámci dramat, nebo nevím přesně, jakým způsobem to probíhalo. A byla tam i zmínka o tom, že nějaká Mataji z toho otěhotnila. Takže Šrila Prabhupáda zuřil, když se to dozvěděl. My často mluvíme o Šrilovi Prabhupádovi, je prezentován jako velice milostivý a laskavý, ale v mnoha situacích byl velice intenzivní. A Šrila Prabhupáda zuřil, když se to dozvěděl. Tohle to zničí celé naše hnutí. Tady to laciné napodobování něčeho, to zničí celé naše hnutí. A takže tady jsou
různé další jakoby aspekty tady tohohle z toho přístupu, že osoba chce jenom zpívat Hare Krishna Maha Mantru a nechce číst žádné knihy, psát žádné knihy. Dokonce i někteří z Gosvámí byli kritizováni některými Vaishnavy později za to, že psali knížky, že nebyli čistí, že se zaměstnávali takovou věcí, protože čistý Vaishnav už jenom pohroužen v těch zábavách Rádhy a Kršny. To je k takovým různým spekulacím může osoba docházet, když nenásleduje proces správně. A to se potom může prolínat i do našeho běžného života. My tady nemáme, doufám, bhakti, které večer ve sklepě trénují tanec pává nebo tančí s gopími. S tím, že jeden je Kršna, nebo velice pokročilý Vaishnava. Ale zároveň ta mentalita může zůstávat, že to bereme lacině, se chceme dostat na úroveň, na které nejsme. Chceme trošku dát najevo, že už jsme jako v té extázi, když zpíváme kirtan třeba. Nebo chceme dělat něco, co si třeba ještě nezasloužíme, protože odaná služba, ta sahaja mentalita je o tom, že chceme dělat něco, co jsme si ještě nezasloužili, na co jsme se nekvalifikovali. To se potom prolíná do dalších aspektů našeho každodenního života, že oddaní to berou oddanou službu na lehkou váhu. To znamená, já chci vařit pro Kršnu, proč bych nemohl? No proč bys nemohl, však jsme všichni pěkný oddaní, Kršna je velice milostivý. Ale pokud chceme vařit pro Kršnu, zvláště v chrámu, zvlášť pro božstvo nejvyššího pána, tak je potřeba mít určité kvalifikace. A když tyto věci se snažíme dát stranou, tak padáme do stejné léčky sahaja mentality a bereme to na lehkou váhu. Podobně jako teďka jsme diskutovali s oddanými, jestli je dobré, aby Abhishek dělal úplně každý, třeba při uctívání nejvyššího pána na festivalech. Tak tam taky můžeme přemýšlet tímto způsobem. Jestli chci koupat nejvyššího pána, tak bych proto měl mít nějaké kvalifikace, ale když ani nejsem ochotný zajít si předtím do sprchy, nebo se proto dostatečně kvalifikovat, abych obdržel zasvěcení náležité od duchovního učitele, tak potom zase znovu můžeme sklouznout k této mentalitě, že to bereme na lehkou váhu. Proč bychom to nemohli dělat všichni? Proč on může stát na tom oltáři a já nemůžu? V čem on je lepší než já? Ale toto je... toto může... Jak říkám, může to sklouznout k této mentalitě sahaji, že to bereme na lehkou váhu. Potom oddaní se nesnaží proto, aby mohli dělat určité věci pro Kršnu, tak se nesnaží následovat sádhana bhakti. Tak jak se má. Oddaní často nečtou knihy Šrily Prabhupády. Velice mizivě se zaměstnávají studiem knih Šrily Prabhupády, ale to je další příznak sahaji, že my bereme oddanou službu na lehkou váhu. Že si myslíme, že to bez toho zvládneme, že to bez toho půjde. Nevstáváme brzy ráno a nechodíme na mangala árati. Znovu příznak sahaji. My to bereme na lehkou váhu. Myslíme si, že to bez toho půjde taky. Že bez toho jsme taky pěkní oddaní a můžeme dělat všechny aktivity, které dělají oddaní, kteří následují striktním způsobem proces oddané služby. Takže toto je léčka, toto je past, kterou nám Maja dává. A my bychom neměli oddanou službu brát tímto způsobem na lehkou váhu a měli bychom správně následovat všechna pravidla a regulace. Navzdory tomu, že si možná o sobě myslíme, že jsme velice pokročilí, ale tu bychom měli raději nejdříve prodiskutovat se svým duchovním mistrem, jestli jsme opravdu už tak pokročilí, že už nemusíme následovat pravidla a regulace. A další věc je, že osoba, která dospěje na úroveň rágánu gábhakti, neboli spontánní oddané služby, kdy nemusí následovat pravidla a regulace, tak to není, že ona ta osoba najednou začne vstávat v 7 nebo v 9 a půl dne prospí. To není výsledek neregulované oddané služby. Výsledek této spontánní oddané služby je, že ty regulace následuje většinou ještě daleko striktněji, protože je to pro tu osobu přirozené. Na úrovni vaidhi sádhany, tak se osoba do toho musí nutit. Musím vstát, musím čentovat, musím sedět u toho v chrámu, nesmím mít do ášramu, abych tam se nezapovídal s někým, musím tady být před Kršnou, před oltářem, musím to dočentovat i kola, musím mít číst, nechce se mi, musím jít rozdávat knihy, nechce se mi, musím uklidit ty záchody, nechce se mi, ale udělám to, protože to je moje povinnost. To je sádhana bhakti. A rozdíl mezi vaidhi a rāganugā sádhanou je, že na úrovni vaidhi to děláme z povinnosti. Nechce se mi, někdy se mi chce, někdy se mi nechce, to nehraje roli, musím. Je to nařízení duchovního učitele, je to nařízení písem, je to nařízení mojí duchovní autority, je to potřeba k tomu, abych udělal duchovní pokrok, proto to udělám. A na úrovni rāganugā bhakti to neznamená, že to přestanu dělat, protože už jsem pokročilý. To dělám pouze spontánně, těším se na to. Těším se, až ráno vstanu, těším se, až budu čentovat džapu v chrámu. Nechci ani odejít z chrámu, protože se cítím dobře, že můžu být s nejvyšším pánem. Chci jít rozdávat knihy, protože chci pomoct podmíněným živým bytostem. Chci uklidit, protože chci, aby tady byl chrám čistý pro potěšení nejvyššího pána. Chci posloužit oddaným, protože to je můj život a duše. Moje život a duše, abych jim mohl sloužit. A vstává ještě o to dřív,
a čte ještě o to víc a káže ještě o to intenzivněji a je daleko striktnější k sobě. To je Raganuga Bhakti. Někdy oddaní řeknou, ty pravidla a regulace nejsou důležité a proto já vstávám v 6. To není potřeba jako nějak řešit, ale důkaz toho, že jsme překonali pravidla a regulace je, že ne, že vstáváme v 6, ale vstáváme daleko dřív, protože už se nemůžeme dočkat, že budeme zase sloužit nejvyššímu pánu. Takže to jsou různé miskoncepty, které nám vnikají do našich myslí a do naší společnosti a díky ní vlastně naše vykonávání o dané službě je naředěno. A to podobné se vztahuje i na následování Varnášrama Dharmy. Naše následování Varnášrama Dharmy je podmíněno tím, jestli ty dané prvky Varnášramy jsou příznivé pro pokrok v oddané službě, nebo nejsou příznivé pro pokrok v oddané službě. To znamená, my nenásledujeme všechny aspekty Varnášrama Dharmy, tak jak jsou dány ve vědských písmech pro všechny lidi, ale následujeme ty aspekty, které jsou příznivé pro vykonávání oddané služby. A proto 6 Gosvámí bylo vlastně určeno Šri Čaitanou Mahaprabhuem, aby vybrali esenci z vědských spisů a sestavili vědské texty tak, aby předložili to, co je důležité pro Vaishnavy, jak Vaishnava má následovat tyto věci. Přesto vlastně Varnášrama Dharma by měla být následována, abychom mohli správně vykonávat odanou službu, protože pokud nepřijmeme tento společenský systém, musíme akceptovat jiný společenský systém. My nemůžeme fungovat jako společnost, aniž bychom měli nějaký sociální systém. To znamená, nějaký musíme přijmout. A když nepřijmeme systém Varen, Brahmany, Kšatry, Vajši, Šudry a Ashramu, Brahmachary, Grahastha, Vanaprastha a Sanyas, tak jaký přijmeme systém? Co máme na výběr? Buď si něco vyspekulujeme, nebo přijmeme dost pravděpodobně to, v čem jsme vyrůstali. Tu společnost, ze které my jsme vzešli. Potom kulturní hodnoty, etiketu a všechny další věci. Když nepřijmeme ty, které jsou z Varnášramy, jakože jsme tomu transcendentální, tak budeme přijímat ty, které jsme se naučili ve školách a od svých rodičů, které vůbec nejsou přízně pro oddanou službu. Takže někdy oddaní argumentují, Varnášrama je vnější, my jsme transcendentální, my děláme oddanou službu, ale pak se k sobě chováme jak psi. Protože neznáme etiketu, protože jsme vyrůstali ve školách a chováme se a mluvíme způsobem a nejednáme takovým způsobem, který je přízní pro oddanou službu. Takže i když Varnášrama může být považovaná za materiální a je v tomto smyslu materiální, a může být v určitých věcech blokem pro rozvinutí čisté oddané služby v určitých fázích a je potřeba některé věci vypustit a dokonce se nad ně povznést v určité fázi oddané služby, tak to o to víc to platí o prvcích kultury, které si ponecháváme z našeho předchozího života materiálního. Když nepřijmeme Varnášramu, musíme přijmout jiný systém. Když se nenaučíme to, že třeba v přítomnosti staršího bychom si měli sednout vždycky níž, než je ten starší. Neměli bychom sedět ve vyšším postavení. Když se někde sedí starší oddaný na zemi a my přijdeme a sedneme si k němu na židli, je proti vajšnavské etiketě. A proti etiketě vůbec, je to prostě součást té vědské kultury. Když tyto věci neznáme, tak přirozeně budeme se chovat neomaleně. Mariáda vyatikrama, že jak říká Bhagavatam, neomalené jednání ve vztahu ke starším. A všechny tyto věci budou komplikovat náš duchovní život, když nebudeme znát dostatečně tyto aspekty. Takže stejně tak tento bod, který je diskutován v tomto verši. Když žena se bude snažit předčasně transcendovat své postavení toho, že je žena, a bude se snažit jednat jako muž s tím, že je stejně taky duše, tak to nebude fungovat. To nebude fungovat. Vytvoří to zmatek. Protože taková činnost bude vykonávána proti tomu, co říkají písma. Je to jenom spekulace. Oddaná služba má být vykonávána smrti Shruti Puránády Pancharatra. V závislosti na těchto písmech. Má být vykonávána oddaná služba jinak, vidhimviná, a Shruti Smrti Puránády Pancharatra vidhimviná, a ikantit ki harer bhaktir Takže jinak se to vytvoří jenom zmatek ve společnosti. Takže když právě, zase se vrátíme k bodu tohoto verše, když právě ta žena se snaží napodobat sannyasiho a cestujícího kazatele, tak to vytvoří jenom zmatek. Jiné ženy budou chtít být taky takové. Proč tato mataji, ona sklízí takovou úctu, takový respekt? Já chci být taky taková. Proč bych musela sloužit svýho manželovi? Já jsem stejně dobrá jako on. Já taky můžu kázat jako on, můžu dělat věci jako on, proč bych mu musela sloužit, on může někdy posloužit mě. A že celá tato mentalita se rozvíjí. Proč my matky stojíme vzadu, pravu stojí vepředu, neměli bychom se střídat každý den?
Jo? Aspoň teda, aby to bylo spravedlý, nebo my bychom měli stát pořád dopředu. A nebo dobře, střídat se. Jeden den oni, jeden den my. Ale to není stejné. Žena přirozeně ve védské kultuře přijímá jeden druh role a muž jiný druh role. Jinak bude zmatek, jinak to nebude fungovat. To je vědecký systém, tak to je nastaveno. Takže žena přijímá pokornou roli, nenápadnou roli a to je její prostě radost a její dharma. A muž se stará o tuto ženu, dává jí ochranu a bere tu dominantnější roli. Vždycky tak to vždycky bude někdo, kdo bude vůči nám v nadřízeném postavení a v podřízeném postavení. Žena je v nadřízeném postavení vůči mladším ženám nebo vůči dětem a tak dále. A muž a je podřízená vůči svému manželovi. Ale muž má zase taky svého nadřízeného, ke kterému on musí projevovat symptomy pokory. Má svého gurua, má starší členy rodiny, svého otce, starší bratry a klaní se duchovnímu učiteli, klaní se nejvyššímu pánu. A duchovní učitel má taky svoji autoritu, které se klaní, které je připraven sloužit jako otrok, je připraven pro ně udělat cokoliv. Takže takto každý ve védské kultuře má někoho, kdo stojí nad ním. Takže to není, že by ta žena byla v nějakém nevýhodném postavení, protože musí někomu sloužit, protože každý musí někomu sloužit. A to my musíme pochopit. Že ve védské kultuře je vždycky někdo naší autoritou. A to je, a nejenom duchovně, ale i sociálně. V obou případech. To je něco, co samozřejmě pro oddané těžké přijmout. A většina oddaných taky žije v představě, že jakmile přijmu grihastha ashram, tak nemusí mít žádnou autoritu. Budu si dělat něco všechno podle sebe. A dokonce i kritizuje a říkají těm brahmačárinům, no a tak prosím tě, v tom chrámu pořád musíš někoho poslouchat. Lepší je být grihastha, si může dělat, co chceš. Jo, nezávislý grihastha, ať si každý dělá, co chce. Tak samozřejmě nedůvěra v autoritu může být a ne každá autorita je dobrá. A ne v každou autoritu můžeme mít důvěru, ale ten princip toho, že potřebujeme mít autoritu v duchovním životě, platí ve všech životních fázích na všech úrovních. To znamená jak na té duchovní, tak na té sociální. Ve varnášramské kultuře taky, i když je osoba grihastha, to neznamená, že sociálně nezávislý. On je závislý na nějakém, v každé vesnici jsou určití lídři, kteří mohou rozhodovat o tom, jak se v té vesnici budou věci dít. A je tady král, je tady vládce a tak dále, a tak dále. Jsou tam starší, které musí poslouchat. Když otec řekne, když je ti 40, otec řekne něco, nebo představitel v té vesnici, nebo guru řekne něco, to je duchovní autorita, tak ty musíš posloužit. To je velice důležitý. Tomu se říká odříkání těla, jak je popsáno v Bhagavad Gitě. Deva dvija guru prágya, pujanam shaucham, ne. Arjavam, je to tak, že? Brahmacharyam ahimsacha, shariram tapa učete. Takže to je askeze těla. Kromě toho, že spočívá v čistotě a v nenásilí a v odříkání a v těchto věcech sebeovládání, tak spočívá také v tom, že vzdáváme úctu starším, osobám v nadřízeném postavení, jako jsou dévové, dvidžové, jsou to polobozy, jsou to bráhmani, déva dvidža guru, duchovní učitel, prágya, jsou osoby v nadřízeném postavení, jako je otec a matka. Takže to, k tomu těm všem musíme mít úctu a nějakým způsobem jim dávat svůj respekt. Takže každý musí zaujmout toto pokorné postavení, které je velice důležité pro další rozvoj oddané služby. Proto vidíme, jak varnášrama je daleko příznivější pro vykonávání oddané služby než materiální společnost. Vidíme, že každý musí někomu vzdávat úctu, to znamená, že automaticky rozvíjí pokoru. Trnátapi suníče na tarorapi sahišnuna. Což je velice důležité proto, jak říká Chaitanya Mahaprabhu ve své šikšáštace, abychom mohli neustále zpívat svaté jméno, tak musíme být velice pokorní. A osoba, která vyrůstá ve varnášramské kultuře, tak přirozeně s tímto nemá tak velký problém. Ale osoba, která vyrůstá v této západní společnosti, má s tím obrovský problém. Když kdo z vás strávil nějak, tady máme pár oddaných, který strávil nějaký čas v Indii, nebo aspoň Prataparudra Prabhu a já, tak víme, že když Indové přijdou do chrámu a začnou, nebo ti mladí kluci, nebo i ty holky, tak když začnou chodit do chrámu a začnou praktikovat oddanou službu, tak mají velice intenzivně v sobě zabudovaný ten smysl pro následování autority a služebnický postoj. A dokáží se tak obětovat v té službě pro ty starší, že my v podstatě vůbec nejsme schopni. My jsme vytrénováni v tom, že myslíme vesměs jenom na sebe. Což je strašně velká diskvalifikace pro vykonávání oddané služby a samozřejmě ji můžeme transcendovat a překonat. Ale tito lidé, kteří mají ještě trošičku pozadí nějaké védské kultury a nějakých hodnot, tak to mají daleko snazší. A pro ně sloužit duchovnímu mistrovi je daleko jednodušší často než pro nás. A i navzdory
u nás to může vyvážit samozřejmě ta míra upřímnosti. To znamená, velice upřímný oddaný ze západu dá všechno svému duchovnímu učiteli. Ale z toho vnějšího pohledu i méně upřímný oddaný z Indie tak dokáže sloužit s podobným nasazením, protože to je prostě jeho kultura, to je jeho hodnota. To neznamená, že oba dva dělají nutně úplně stejný duchovní pokrok, ale protože ta upřímnost duchovní je to klíčové, ale přesto ta výchova, ta kultura, v které jsme, ty hodnoty, které máme, tak nám daleko usnadní vykonávat oddanou službu. Pokud nemáme tuto pokoru rozvinutou, vidíme, že na to budeme narážet. Přijdeme do brahmačarí ášramu. Snažíme se nějak sloužit a někdo nám něco řekne okamžitě, a proč já, a proč to nemůže udělat on. Komplikuje nám to jakoby vývoj v oddané službě, tyto věci. A proto je důležité tyto věci akceptovat, zahrnout do našich životů, aby jsme dalším generacím oddaným, zvláště těm, kteří se narodí v naší společnosti, mohli předat tyto hodnoty do větší míry a oni už budou vyrůstat s těmito hodnotami. A pro ně potom oddaná služba bude daleko přirozenější. Daleko přirozenější. A mohou potom udělat daleko více pro misi nejvyššího pána, pro kázání a šíření vědomí Kršny. Hare Krishna. Ještě něco? Sriprve, já jsem si chtěl zeptat na takovou věc. Já jsem se díval na přednášku Šri Prabhupády, tam se ptali, co to znamená vědomí Krišny. A on tam říkal, jako popisoval, že Krišna je náš otec. A my jsme jeho části a tak dále. Tak já jsem si koncentroval to otec, co to jako znamená, to jako význam toho slova. Jsem o tom přemýšlel, jak to znamená ta, když jsem si třeba tady nadhadegáru, ne, že musí stávat večer nebo jako v noci. Ten otec se prostě stará o to svého potomka, dává mu úplně všechno, obědvě se. A tak jsem tu chvíli, když jsem to jako trošku jakoby pochopil, vlastně, co to znamená ten význam, tak jsem pocítil jakoby vděčnost tomu, jako vděčnost v podstatě pro to postavení toho otce. A teďka jako, pak bys to člověk, a Krishna, ale to je dokonalý otec. A takže teďka, jako jestli to bylo jako sahač a ten jako pocit vděčnosti, protože to byla jako reálná emoce, která jako je založena na nějakým určitým jako reálným potřebem, tak jak to. Sahač je něco, co si vyvoláme sami. I oddaný, který na úrovni sádhana bhakti může pocítit lásku ke Kršnovi, může mu někdy týct slzy z očí, může mu někdy se začít, určitě to každý zažil, že někdy prostě byl tak hluboce dojat. Jako, to je na sankirtanu, když člověk třeba jako taky, já jsem to teda nikdy nezažil, někteří že brečeli, že jim to nemohli dát, ty knížky. Ale to nevím, jestli to zase může být takový jako jako věc je to, jde o to, jestli to vyvoláváme sami, anebo to přijde samo od sebe. A někdy to může být jenom naší emotivní labilitou. Jo, to je taky věc, jo. Když brečíme kvůli všemu, tak to neznamená, že to vždycky slzy extáze. A o, ta sladkost je tak sladká, o, slzy z očí. Je to čatný tak krásně pálí, slzy z očí. Je, ta Mataji mě tak krásně poprosila, slzy z očí. Takže věc je, první věc je, že to nevyvoláváme sami, že člověk se nesnaží sedět před božství a Krišna, já tě musím tak milovat, prosím, já jsem ti tak vděčný. Jo, filozoficky se to snažit pochopit. A potom podle toho jednat. To jsou první dvě důležité věci. To je daleko důležitější, než jestli nám tečou slzy z očí z extáze, ježí se nám klupy na těle. Nebo nedůležité je, jak potom z toho, na základě toho jednáme. Tak můžeme ocenit, jestli to bylo jakoby pravý pocit. Že v tom nás vybudí větší touhu následovat správně proces oddané služby. Takže přirozeně jako pocítit vděčnost vůči nejvyššímu pánu není jako, si myslím, úplně jako sahaja věc. A pokud to člověk jakoby nějak uměle nevytváří a jo, nesnaží se to nějak... No, tak člověk přemýšlí, rozjímá a pak je vděčný a člověk má tendenci pro Kršnu něco udělat a cítí k němu najednou lásku a náklonnost a fakt by chtěl ho potěšit a někdy stojí na tom Gaura Arati a má třeba i ty slzy trošku jakoby, že jo, někde prostě v takovým rozpoložením a Kršna pošle určitou chuť. To se může stát. Neděje se nám to každý týden ani každý měsíc. Ale někdy se nám to občas někomu stane, nebo někdo přijde poprvé do chrámu a zpívá Hare Krishna Mahamantru s oddanýma a najednou prostě zjistí, to je tak krásný a zažívá něco, co nikdy nezažil a nemůže prostě udržet se. Je to prostě, zažívá strašnou radost, to je, určitě je to od Krishny. Od koho jiného by to bylo? Neměli bychom zase říct, a ne, to nic není. To je, Krishna je velice milostivý, měli bychom ocenit, že nám dal tuto chuť, že nám dal zažít takovou radost.
ale zároveň bychom si neměli předčasně myslet, a to je moje úroveň. A zítra to musí být taky. A když to nepřijde, tak to musíme nějak vyvolat. Protože to jsou takové střípky, takové kapky milosti, které nám Kršna posílá, aby nám ukázal, jaký to může být, až dospějeme na tu nejvyšší úroveň oddané služby. Takže, jo no, takže Kršna je otec, Kršna je jako Bahunám, jeho Vidadhati Kámán, je tou jednou bytostí, která dodává všechno pro všechny ostatní živé bytosti. To je vlastně otec, že? Dává všechno svému dětěti, aby se o ně postaral, tak Kršna je tímto pánem. Ještě jsem chtěl říct jeden bod, ten jsem zapomněl, a tak ho jenom zmíním. A často při vykonávání našeho duchovního života, tak čekáme na ideální materiální situaci, než se teda Kršnovi odevzdáme. Což je další léčka. Jedna léčka, kterou jsme dneska diskutovali, je právě ta sahaja mentalita, to brát na lehkou váhu a přeskočit určité věci, aniž bychom se pro ně kvalifikovali. Další léčka v našem životě je, že čekáme, až to bude jakoby lepší ty hmotné podmínky. Jo, až budu mít lepší práci, nebo až budu mít svůj dům, až opravím svůj dům, až vydělám tolik peněz, tak potom začnu už následovat, až budu mít manželku, jo, až budu mít ty děti. A pořád jako něco plánujeme, kdy se teda odevzdám a budu následovat tu službu se vším, jak budu chodit na ty mangala árati, nebo jak budu prostě vykonávat danou službu správně, jak budu zpívat pozorně svoje kola, jak budu lépe číst a vstávat brzy ráno. Ale problém je, že ten ideál nikdy nenastane v tomhle světě. Protože to je prakritim sthány karšaty, to je neustálý boj o přežití a my budeme bojovat o přežití vesměs pořád. To neznamená, že bychom se neměli snažit zařídit svůj život ideálně, aby jsme mohli mít co nejideálnější sádhanu, aby jsme fakt mohli vstát brzy ráno. Mohli jsme intenzivně zpívat svatá jména. prostě s plnou koncentrací. Bez přerušení ideálně. Tak proto musíme udělat nějaké aranžmány. Ale co je pravděpodobné, že se nám za chvíli na nějakou dobu třeba rozpadnou, něco se nám stane, ale neměli bychom to naše úsilí potěšit Kršnu ze všech svých sil odkládat až na to, až si to zařídíme. To znamená, i když se nám technicky třeba ty vnější věci nepodaří zařídit ideálně, že třeba máme práci, že nemůžeme vstát úplně brzo, nebo že nemůžeme jít prostě do chrámu každý den. A jsme vnějšími okolnostmi nuceni prostě být zaměstnáni tolika činnostmi, že jsme rádi, že vůbec tam nějak vmáčkem těch našich 16. Přesto ta naše intenzita toho já se chci odevzat Kršnovi by neměla, tam v tom bychom se neměli vymlouvat, teďka proto nemám vhodné podmínky. Protože ty vhodné podmínky nemusí přijít. Nebo můžou přijít až za hodně let. A potom vlastně promarníme hodně času v našem životě. Takže a další věc, další léčka, že když ten boj, ten prakritim sthány karšaty poleví a my nemáme tu intenzitu toho odevzdání se v té situaci, kdy tam naše materiální situace není ideální, tak potom, když bude ideální a mohli bychom mít čas, tak ho stejně nebudeme mít, protože naše mysl nás úplně zpracuje. Že najednou to nebude, že najednou budeme číst 4 hodiny denně a budeme pořád v chrámu a dělat spoustu služby pro pána. A dost pravděpodobně nás mysl podvede a strávíme ten čas neproduktivním způsobem a najednou nám tak uteče mezi rukama a nebudeme v tom mít třeba ani chuť v těchto věcech, protože v tom nejsme trénovaní. Takže to je důležité, aby jsme se snažili aspoň uvnitř co nejlépe vykonávat danou službu. Navzdory tomu, jaké jsou naše materiální podmínky, protože tyto materiální podmínky nebudou nikdy dokonalý. Nikdy nebudou ideální. Já mám ještě otázku ohledně toho, když třeba osoba teda odejde z chrámu a stane se tím jako grihastou, tak jsem si třeba všiml za to, jsem jako mezi oddanýma, že ty oddaní jak kdyby nemají tendenci přijmout jako žádnou autoritu, že jejich autorita je guru nebo Prabhupád a pak jako nemá žádnou autoritu, jestli to je jako bonafide nebo jestli to správně nebo... Tak není to ideální pro rozvoj jakoby společnosti Vaishnavu. Protože, jak jsem říkal, ve védské kultuře vždycky je nějaká autorita, podle které se osoba řídí. Jak sociální v rámci vesnice a města, ve kterým žije a jeho rodiny, tak i duchovní v rámci toho, k jaký patří sampradáji a od koho přijala duchovní zasvěcení a jaký má systém ten daný guru pro vedení svých žáků. Takže samozřejmě není to jednoduchý, protože třeba ty oddaní můžou mít i právem pochybnosti třeba o určitých autoritách, ale zároveň, takže si chtějí dělat určité věci
sami po svým, ale nějakou autoritu je dobrý vždycky mít. To neznamená, že nám ta autorita mluví do toho, kde máme mít hrnce v kuchyni a jak má vypadat naše ložnice, jo, a tak dále. To jsou určitý věci, které prostě grihasta má určitý soukromí. Brahmačari nemá žádný soukromí. Jo, soukromí je jeho vztah s duchovým učitelem, je jeho soukromá věc a jeho, ale jinak vesměs soukromí nemá, že? Je mu mluveno do všeho vesměs. Kde, jaký má zubní kartáček, po to, jaký nosí ponožky. V podstatě on se musí podřídit, to je brahmačárí. Krehasta si může koupit ponožky vesměs, jaký chce. Ale zároveň taky, že jo, by měl nějakým způsobem reprezentovat, protože znamená, když chodí v otrhaných hadrech a prostě taky může někdo říct, ale možná lepší reprezentovat naše hnutí trošku jiným způsobem a tak dále. Takže nějakou autoritu v životě je dobré mít vždycky. A plně se osamostatně dělat věci nezávislé je nebezpečný, což můžeme vidět i u mnoha odaných, kteří právě tímto způsobem odejdou, že si vytvoří svůj vlastní koncept o vykonávání odané služby a o následování grihastha ášramu a o vychovávání dětí a o starování se o manželku a potom prostě se dostávají do situací, které jsou pro jejich životy velice těžké. Není nic výjimečného, že odaný v našem hnutí bohužel v tomto stavu, jak bych řekl, životním, který je velice těžký, bez pochyby je to velice těžká životní fáze, ale o to těžší je, když nemáme vhodné vedení, dobrý vedení a dobrou podporu a dobrou společnost ostatních vajšnavů, kteří jsou upřímní ve vykonávání dané služby. A prostě není tajemstvím, že oddaní se rozvádějí, že mají nalomené rodinné vztahy, jo, nebo kdy to nějak tak uhrávají, jen tak na vlásku to visí ten rodinný život. A často je to způsobeno tím, i tím, že vstoupili do grihastha ášramu neuváženě, ale hodně často je to způsobeno tím, že jejich duchovní život, prostě ty duchovní praxe se staly až prioritou číslo dvě v jejich životě. My bychom měli svůj život jako grihastové. Když odchází brahmačari z grihastha ášramu, tak musí teda z grihastha ášramu, z brahmačari ášramu, tak musí mít velice intenzivně vytvořený smysl pro životní hodnoty. A nastavit si svůj další život podle toho, podle těchto duchovních hodnot. To je priorita číslo jedna. To znamená, kde se přirozeně přemýšlí, kde se umístím, jak se budu živit, jak budu fungovat. A podle čeho, a jsou různá kritéria, podle kterých se rozhoduje. A ty kritéria by měly být, jak, v které situaci můžu být dobře situován pro to, abych mohl vykonávat odanou službu nejvyššímu pánu. A v jakých podmínkách a v jakém prostředí a v jakém místě mohu být nejefektivnější pro další službu misi Šrily Prabhupády. To by měly být první hodnoty, které zvažujeme a podle toho potom určujeme, jak to bude s tím ženěním, jo, jakou manželku, kde bydlet, jakým způsobem se zaměstnat. Samozřejmě někdy se nás osud neptá, hodí nás někam. To je jiná věc, ale to, jak my uvažujeme, musí být v rámci těchto priorit. Ne nejdřív uvažovat, jaký bych chtěl dům, jaký bych chtěl mít auto, jakou bych chtěl mít práci, kolik peněz bych chtěl vydělávat a potom do toho nějak vmáčkneme tu oddanou službu. Do toho nějak potom zapasujeme ty kola a do toho nějak zapasujeme nějaký čtení možná a nějaký chození do chrámu a potom řekne, no víc už nestíhám, mám to takhle. Protože jsme se to postupovali obráceně. My musíme postupovat tak, že co můžu udělat pro misi, jak můžu sloužit misi a co tomu teda musím udělat. Dobře, k tomu potřebuji vydělat tolik peněz, musím mít takovýhle zázemí. Co nejjednodušší, abych pro tu misi mohl mít co nejvíc energie. Protože moje životní priorita je mise, ne jak mám velký dům a jak mám pohodlně zařízenou domácnost. Moje životní priorita je mise. My se žením jenom kvůli tomu, aby jsme mohli sloužit misi. Ideálním případě. To by měl být náš postoj. Pak jsme bezpečí. Pokud tento postoj nemáme, což můžeme očekávat pravděpodobně u většiny osob, protože manušánam sahasrešu, kaščit je tati siddhaje, tak potom přirozeně budou vznikat komplikace a problémy a samozřejmě nejsme diskvalifikováni vykonávat odanou službu, ale bude to těžký, bude to boj. Bude to boj. OK? Hare Krishna. Šla Prabhupáda ki jai. Srimad Bhagavatam ki jai. Hare Krishna, Krishna Krishna.